co, proč, jak, kdo, co, kde, kdy, proč, jak. A všichni! Kdo, co, proč, jak, kdo, co, kde, kdy, proč, jak. Pojďte s námi, kdo, co, kde, kdy, proč, jak. I záhadu nejtěžší, kdo, co, kde, kdy, proč, jak. Společně s vámi, kdo, co, kde, kdy, proč, jak. Hádanka teď vyřeší, kdo, co, kde, kdy, proč, jak. A všichni! Kdo, co, proč, jak, kdo, co, kde, kdy, proč, jak.